Tak jsem opět tady, vítám, kdo tady je, u dalšího pokračování. Pod tovor. A pak jsem to skončil. Ani nevím. No, evidentně mám jít sem, asi. Vlastně nevím, jsem to sem. Asi hlavní, jo, jsem tady v tom zpátky, jo, a... Kde? Uteď z Helheimu, jo. Proto jsem asi přišel dovnitř, ne? A ne, přišel. I think this is where Odin brought all his best clues about Jotunheim. Epický předmět očarování, bonus ke všem statistikám. No. A to musím epický předmět očarování, to musíme něco dát na zbraň, nebo dát spíš na výstroj. Nebo kam vůbec? A vypadá, že ty mám to nějaký dva zlatý. Štěstí, mírně zvýším maximální rychlost sprintu. A to je ono. Vypadat na dejné oko vnějšího světa, ale nedává žádný ten, no a dává se ke všem se. A co tam odolnost vůči všem? Ledového, na ledovej, co pak tady? To výhody, která poskytuje ochranu barvy, ochrání před poškozením při úspěšném udržení útoku. Tady, pokud si zasežen během nulového útoku, je poškození do 15%, tak to asi tam tady místo tohohle ne. Je zlatý, co je tady? Jo, tady vlastně rád, jo, můžu ho tady dát. Tam co, snižuje množství zrovnosti potřebné, mírně zvýší maximální rychlost sprintu. Pokud to je vyřešený. Tada! Co tohle? Štěstí, hm? Pro mě štěstí, jo. Hm? Množství zřelosti potřebujeme k útoku během spartanské zřelosti. Hm. Pět runy, pět obnovení. A. Obnovení, nebo 13 štěstí. No, 15%. 15%. Snižuje množství zřelosti potřebné k útoku. Takhle, 15%, 15%. No, štěstí 13. Co mi dělá štěstí? Pamatuju si to ještě. Vy šanci aktivace výhody, která zvyšuje. A stříbra. Proč mi to... Jo, takhle. No, tam asi... Co, počkej, jde dát někam jinam třeba? Třeba jsem, počkej. Odolnost bych nechal, kašnice se skvělou, která poskytuje ochranu, bariéru, chrání si před pošlým předpěšným odražením útoku. Už začne během nového útoku do 15%. Tady jich mám bych měl si prodat ten ty blbosti. A plesne ho tam. Nebo tady nějaký jiný zvyšel poškození veškerého spalujícího poškození. Oh, moment. Veškerého způsobeného spalujícího poškození, což je na všech na těch díkách. No to má vlastně to. A spíš než tenhle bych to možná vyměnil za to. Co tam vůbec mám? Jo, počkej takhle. Veškerá způsobnost spalujícího. Řeší, no.
Tak jo. No, to jsem ty truhly? Jo, to byla truhle teda. OK. Hraju si. Trochu uspořádávám. Erogenizuju nábytek. Kdo jsem přišel? Aha, jsem se spadl z hor, evidentně. Ne, jsem to přejel. Odin's. I'd recognize his atrocious taste anywhere. Look at that! It's the missing panel about here. Odin must have stolen it. But why? He always has his reasons. Might I have a look? Well, this is most unexpected. Why? What does it mean? I haven't the foggiest. Isn't that unexpected? Head. Look, clearly that's Tyr. Traveling somehow. Perhaps magically. But what's that to do with the giants that they should devote a shrine to it? I'm afraid that is none too clear. What are those runes in the corners? Not runes. Symbols from different lands. They mean... war. Aye. How do you... This one I know too well. Oh. His eyes. They are jewels. Like yours. No doubt signifying the gift of sight the giants granted us. Give me a closer look. Interesting. What is that? Secret plans, concealed by Tyr so none could access but him. And those few others the giants trusted. And right under Odin's nose, ho ho ho! I did promise I'd get you to Jotunheim. What do you mean, Head? You said we were out of options. Don't you see, brother? Odin never gave up hope, and neither should we. He knew there was a clue in here, but we're the ones who found it. These plans are for a key to some chamber Tyr's kept hidden. I don't know where it's leading or what we'll find, but it's a path. How do we make this key? I suggest we ask a dwarf. I think I know just the door that key goes to. Down by the water. Remember? I didn't see anything. You did not see me with someone. An old man. What old man? Can we go? Yes. Very well. All right, let's get back to Midgard and see about making that key. Where's that dwarf?
Ty hlubičky tady potom rostly předtím. Balder is the son of Freya. He is. It's shocking every time I hear it, and yet obviously I know it. When I think about Balder and Freya, I... The mayor? Yes, lad. Freya. How's that, brother? Hey, tell me Balder's vulnerability. Balder is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical. Wait, what is happening? He is bewitched not to speak of what he knows. I am? I am! Oh, that's it precisely. I wonder how long that's been so. Since she had my head at her mercy. Well, back when I figured out Balder's weakness. I'm here. Yes, lad? You just said you figured out Balder's weakness. Did I? But Balder is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical. Enough. This means there is a way. If he troubles us again, we will find it. Can you make it? Is it a weapon? Armor? Or likewise an instrument of war, of which I'm a master at shaping? No? Then forget it. Even if I wanted to make such an insignificant gewgaw, I'm liable to chink my tools working on something so delicate and ladylike. Then shingle it. Pattern weld the item with scap slag. Keep the layers thin. Alternate the overlay. Okay, smart guy. And where do you propose to find a lump of quality scap slag? Last time I saw one, I could still get rigid down south. Shut your mouth, is that? Where did you? I had to get my hands dirty. Well, don't just stand there. Hey, let's do this. What? You? You're fine with working on something that's not a weapon? Oh, hell, why not? What? I can grow too. Oh, watch the spine. Keep your wrist loose. No, you keep your wrist loose. Yeah, I need more heat here. Coming up. You gonna temper that steel longer? You don't need to. I triple quenched it with Draugr. See? How inventive and sanitary. You clever little beaver. Never too late to learn a new trick, is it? No, it's not. Here it is. Don't forget this. Что это? Кэра. No, quit your grinning. It's downright unsettling. It's just nice to see you together. But now the rune on your brand looks different. Yeah, price of reforging something what broke. I knew it. You two love each other. Oh, cut it out, Princess. You're gonna get me all weak. I like the new one better. Don't you? We have work to do. No. Já můžu lepšit. My brother and me got a new project. Já můžu vylepšit, to víš, že jo. Já víš, že jo, chci čepele chaosu. Jo.
No, takže ještě jsem nešazaný, ozvený mlhy. Nelská slitina, vůbec jako nevím, kde tady ty věci mám vzít, jako. To bylo na sobě fialovou pětku skoro vylepšenou. No se nechám bejt. A ty fialový z nějakého důvodu nemají vůbec ty staty. Ty zlatý, než to, co mám na sobě. Tam jich prdu vůbec, jako nevím, jsem se nějaký 15 ozvený mlhy, nevrátká slitina. I vladinu zřizovala zbroj vůbec, jako věci neexistujou zatím. Fialový jsou tady nějaký. Pětku na full. Nemám suroviny. Nejsou suroviny vůbec. Tady na to nemá staty, takže toho vždycky můžu někdy vyrobit. Já to vezmu. No, staty samozřejmě nemá žádný, ale tady to všechno zvyšuje. Mytický válečný opasek, to je nemoci. Co zvyšuje sílu, runy, úplně stejně, akorát všechno vyšší, po trošičku. Můžu to jednou vylepšit. To se neúplně jako vyplatí. Ty dva bodíky na každém statu, nebo jeden. Mělo se dá vylepšit jednou, no ale... Tak mám peníze, mám dost, takže... Problém. Betutnějící uhlík, nenašel jsem nic. Přednostňuje sílu. Si vyrobím tyhle a pak je vylepším jednou rovnou, pokud budu mít suroviny. Peníze mám, čekám dost zatím. Ještě podívám, co tam je. No ta sekera to už je na max. Ty jsou. A je. Dobrý, počkej, co to bylo? To bylo výstroj na pas? To bylo. Jep, to výstroj na pas. Zavřít. Nasadím. Zbroj na pas. Tady je voden dám. Co to je? Jednou zlomek. Nasadit. Jdu zlomek. What else were we talking about? Okay, what's good? Vylepšíme. Je to lepší? A tím jsem asi skončil. Takže na hruď tam mám lepší. A to ještě můžu lepšet na hruď, jo. OK, na zápěstí. Tam se vlastně naprd. A tomu jsem dělal už jednou, ten už... Moment. Jo, dobrý, to už má. Hlavice. To je vylepšeno na max. Hlavice čepelí taky asi. Talisman, tam taky nevidím žádný. Prodám, co nepotřebuju.
To bylo, to bylo napast, co jsem teďka sdělal. Good deal. Jo, jsou tyhle cty. Prodat. Nevím, přitom žádný význam, tak prodat. Ale ne. Jo, počkej. No, prodat tady ty odspora nějaký, ne? Nebo ne? Mám prodat, koupit, jo, to je, zmys. Kamen vzkříšení mám, zdroje. A teď vylepšit ještě něco jsem chtěl. Víš to nahruď? Úlomek zdroje cestovatele. Úlomek zdroje cestovatele? Úlomek zdroje cestovatele? Neprodává, máký hovno. A vysokeli... No, jeden úlomek cestovatele. Hezký. Tak nic. Zápěstí mám tohle, tam lepší nebyly. Jo, tak můžeme si pokračovat dál, ale ještě dovednosti se mi bude mítly. Boj na blízko, co pak to je? Přepně postoj tady, že po útoku čepli chaosu na chvíli zastavit, co taky na hovno tady ty útoky. Tak mám se v novém postoji stisnout, že tu R1, kterým prověš se útok na blízko. Tak jak. OK, to by bylo všechno. Tady máme všechno, dál nemůžu, ještě potřebuji vylepšit jednou. Sekro, to by bylo všechno, můžu. Moment. Já tady mám jeden slot navíc. No jo. Co mi podařilo slovy, jsem to vylepšila. Tam jsem nějaký, co jsem z toho vyhodil, tak to nebylo. Všech. Hodů se kterou to nebylo, ono jsem tam měl, každá se chtěl tak zapisit ten ochranu bariéru, to je ona. Ještě odražení útoku. Kterou fosnu ubytovnu, jak se mi nebranilo na zrovní schodnice, který poskytne zásahu zřost. A potom tohle to jsem ještě nebudu, ty zasažen během role útoku je pošlo sníženo o 15%. To není zlý jako, ale zase nechat bajt. OK, ještě se to všimnu, by bylo škoda to nemít. Tomu tam nejde dát nic a chci do zbraní. A chci přejít. Jde mu to vylepšit? Jde mu to vylepšit. Akorát jako, nevím, já to zapnu a vůbec tam ty havrany žádný nevidím nikdy, že tam taky lítali. Asi jo, to se asi to tam lítá. Lepší na max, zpět, teď vylepším. To je první level. Jo, to tohle cto. To už mám na druhý vylepšený útok během, co to je? Tohle tohleto, jako ideálně rád, to je to takový divný byl.
Můžete tam jako velký poškození, velký omráčení. Ale to taky soustředně vždycky najedno, je to všechno takový zvláštní tady to, no. No tamhle zpátky tady ten, vylepším ho na max, tady je co, zuřivost mi dělá co, jo to tady co, vylepšíme, 18 tisíc, taky drají, on to drají, pak je tady to všechno no, já mám hozený paprsek zpátky jo, aha, znám předtím hozenýho. Jo, to točení jsem tam měl. Osmnáct tisíc a tady mám, to už mám na max. A tohle vylepšit, jo tak. No, to z toho vylepšit, no. Ping třetí level, XP zmizely. Kam úplně pryč. What do you want? With the whetstone and hammer you've retrieved for us, Brock and I can construct the Dvegrafikr, dwarven armor of legend. We just need three more mythical ingredients before we set to hammering. Which are? Dunno. Armor's pure legend, and the details is fuzzier than a wolver's butthole. You expect us to find parts from a legend? Oh, Mozognir, the dwarf king, found two of them. Everyone knows that. But when he went looking for the third, poof, he vanished. Maybe he'll find some clues at his stronghold in Konungsgard. And looky here, a Konungsgard entry stone. It's got your name on it. How fucking strange. The stronghold. Tak jo, jsem to nějaký vedlejšák. A co tady ty? Jsem nikde jako nenešel nic takovýhleho. Zatím ty... Ani tam ropát jsem nikdo neviděl. A třeba ještě někdo najdu. No nic, tady ten vedlejšák, co pak to bylo teda? Vydopadnosti Kungsgard. Získej na spadek přísady pro výrobu legendární trpazití zbroje. No, dobrá. Large stone structure, creepy atmosphere. You'll know it when you see it. Kam kudy to teda? Kde to tento? A? Kde to je? Tamhle. A tam se rekulí? Tudy? A nebo tu... Tudy se tam asi jde. Cestička je to Riverna. Takže sem. Asi. Vypadá, že jo? To je ta debilý mapa toho, co to je rozdíl. Jo, dobré, ono, tady ty cestička. Bude sem. Strašná mapa tohle. Tak já jsem mohl cestovat tím portálem kurně. Samo zpátky. Tak já to kde... Jo, takhle. Tak nám bylo tady dole? Why did you say Tyr felt responsible for what Odin did to the cats? There was an incident shortly after the forging of Mjolnir, when Tyr arranged a diplomatic meeting between Odin and the giant kings. This was when the Long War was young, and victory was still a thing dreamed of, and the Jotnar might have tipped the balance. Bueno.
To jsem. Ne, špatně. Balance between Aesir and Vanir. Odin had persuaded Tyr that the hammer was merely a deterrent, a means to broker peace from a position of strength. Tyr was hopeful to convince all parties they would prosper best through peace. He knew the giants were deeply concerned about the hammer, a super weapon in hands they did not trust. But they trusted Tyr. Tyr always believed the best in people, and taking Odin at his word in his desire for peace, he brought the Raven King to Jotunheim. From there, things unraveled quickly. Oh, the giants anticipated Odin's trickery and exposed his true agenda to spy and steal their secret wisdom. With magics, they expelled Odin from their realm and cursed him never to return. Frustrated, Odin visited his fury upon the giants of Midgard. Thor unleashed Mjolnir's might upon any giant he could find. None could stand against the tide of slaughter that followed. And at last, it seems, with Tyr's aid, they retreated. The tower disappeared, no giants could be found in Midgard, and no man nor god has set foot in Jotunheim since. Dokrát pro nějakou vedlejšou legendární zbroj, trpasličí, tak uvidíme, třeba mi ji nechají. Snad ten ozvor moc z něho nevnímal. Jde to kouká na sportové pěničky, jo. No, mě nebaví vůbec závody. Je jediný co koukám v sportu, je občas. Nějaký mistrovství světa v hokeji, když je. Fotbal málo kdy. Koukal jsem na posledně, jak jsme hrali nějak. No, co to bylo za hra, kdo to hrál. Jeden teď na dva, co? Ale první má 30 prodat. Jako nevím, co myslíš, kámoš, jeden teď na dva. Co ti myslíš? Vole, to má jak v prdeli, nic nevidím, ty vole. Já už jo, dobrý. Kámoš, tam jezdí tu kámoš, nebo co? Fani, jako říkám, už jako, ale zatím to je pár dobře, no vidíš tam. To tě pak hnedka o to víc baví, veď? Když tam neznáme nějaký. Svojich známých. To je pak začne bavit jakýkoliv sport, když tam jde nějaký známý tvůj, no, no můj, no máš jako. Kolikoliv znáš, tak ten sport hnedka baví hodně víc. Jasný. Look here. It says glory to Mjolnir. Už se přihlásil. May his reign be long, prosperous and filled with peace. Že jezdí podmulky, jo, tam jedem. No tak jde. Já vím, že nějak něco takového bylo tady někde. Greetings and welcome to Conan's Guard. Whoa. Look. It's another dragon. I see. I just want to make sure you're good and prepared before heading in any further. There's all manner of nastiness left over from the Mad Dwarf King's foul practices. What kind of practices? Oh, various sacrificing, dark enchantments, blood, magic, and so forth. Quite common among the older dwarves, unfortunately. Old habits are hard to break. Hmm. Já vím, že jsem to někde viděl na Facebooku nějakou zmínku o tom, že mají být teďka nějaký, nebo kde to bylo. Závody. Esportový. Vrať se, kde mu to nevadí, jo? Švindluje. Enemies. Here we go. To
nestřílíš. Tam je další. Kurňám, uhni z toho. Ne, jsem nechtěl. Okej, hoď tam tu sekeru do toho. Nejdřív. Tam furt tou lezu do toho, ty vole. Zbytečně. Tady se beru ten zelený od něj. Viděl se do toho hodit sekeru, nemusel se trefit. Počkej, kam jít? Zpátky? Proč mám jít zpátky? Pojď. Bli. Moment, cože? Ne, tam mám jít. Ok, jo, jo, takže tady doleva tam mám jít, jo, tak já půjdu nejdřív sem tady. Kdy bylo by něco zajímavého? Nějakou dobru tu teda nechat třeba, ne? Truhličku třeba s nějakým legendárním zajímavým. Dokam to až běží, ty vole. Teďka se budu přibližil, ale... What? Počkej, já běžím správně. Scales, even excrement. A evidentně já se běžím správně. Máme chlapci, tak já půjdu na druhou stranu. Já vrát chci vždycky dvě cesty a nejsem zobrazím. Tohle je hlavní, tohle je vedlejší. Jenom zdar. Jen tam lež, nevzrušuj se. Tak druhá strana bude, ahoj. Tu lokal zmizel. Tahle strana bude asi mimo ten úkol, ne? Dobrý. A jak se vzdalu vypadá, že jo? Ha, tady je druhá. Jasně. Hele, tak, ty vole, jsem se těla, ty kret. No tam ty vole schovaný. Jo, to, aha, to se nemusel, no, nevadí. Nechal tam něco, tam nic není, jo, on to měl na sobě. Sekera ke mně, zabi ptaka. Zase vrať sekeru. A můžu vydat. Jako závody by byly fajn, ale u těch závodů jako jsou fajn, ale musíš se na ně porad, jako ta prvotní investice je velikánská, ty vole, ty volanty, všechny ty periféry jsou drahý, no, koupit si nějaký volant levný, taky už napité, no. Že ono jako dáš takhle minimálně 6 000 za volant, pokud nevychytáš nějakou slevu. Tam po mě háže ten dobytek. Jo, on je, to hoď to po ně. A jsem to nestihl. Ještě jednou, pojď. Vracím. Dobře ti tak. Jo, tady je tohle, tam já nechci. Jo, nechci, tam jo, nechci, tam jo, nechci. Ne, to nefunguje ta sekera, no. Au, co si to dovoluješ? Ne,
se rozpustili dva, zmrzlo uši. No, jo, tam je další, pojď, hoď to. Neboj se, dělej, šup. Šup. Hazej. Nic, to mám pozdě, tak ještě jednou. Už to nemůžeme hodit zpátky, moc brzo. Mačkám asi jo, jo, tohle lítá pomalu tohleto. Tak. To si přežil, jo. A. Řadí tak. To se nevyskočí, veď? Ne. Ok, dráček. Zase. Kde on je? Co tam dělá? Jeden kluk? Kde je? Kde je? A já ten kluk? Kam zmizel? Což mi jde z dálky kecat. To mi je ztratil. Vyrovnány krov, to jsou ty nervy. Já mě vůbec nejde, se budu se osvobozovat, ne? Počkej, teďka tady, kam jít? Tam mám jít. To se ještě nedá jít, to potřebuji odevřít a pojďám se na to dráka uvězněnýho. To už je asi nějaký trpajzlík. Nebo někdo zakletej. Adá! Já se budu odcházet. Hello. Padla. No co myš je, víš co po mně hážou, jo? Tak to hoď, dělej, ser mě. Čo, pojď to. Jo, se někde zase se mi někde ten kluk někde. On někde vrátce, jsem někde bugnul, ty vole. Já nevím, kde je vůbec. Třeba někde potkám cestou. No, to je prdel. Já teďka nemůžu vlíct, protože mi tady chybí ten kluk pitomej. Do prdele. Já bych tady měl vysadit, ale on tady není, on někam. Ty vole, já teď, no dobrý, no. Ale tady kam? Počkej, moment. Ty přísloučí teďka? Já už je tady. Už je tady. Haha. Už se odbagnul.
Vyleze on teďka na hru nebo nevyleze? Ne, vyleze, ok. A už je tady dobrý. Někde bugnutý někde. Naštěstí tady tím se teleportnul. Na zim si skáče na záda. Jdem dál, to nešlo, jsem to nějakou, no nic pro tady. Jo, tady se vracím pak dolů, dobrý. Je tam, a kde tam je, prdeleň? To vyhrál aspoň. Ways to find out, but they're rather messy. I guess it doesn't matter. How's the rest of co to je? Marcha jedna. Svině. Půjdu. Tak náno. Jo, to je odsud, když se pak vychází odsud. A tak si zpátky, ale hehe. Pouze dvě zbývají, jo, já jsem nějaký už nějakou zničil druhou. Dobrý, asi jo. To tady je druhá. Jo. Reyes, to me. Aha. No rychlý. Moment. Počkej. Já chci volnit toho draka ještě. Prece. Musí být ještě runy někde. Čo, osobu zelen? Práže, jo? Nebo ne? Jo, teď to můžu zničit, jo. Akorát jsem zničil pouze jednu, se nespomínám, že by zničili víc.
Jo, chybí ještě jedna, jasně. Já jsem rovno. Musíte tam střílet po mně. A moment, proč by tady jinak měl líst nahoru? To tamhle ta runa. A špatný čudlík. Bude zničit? Měl by ne? Jo. Ne, špatný čudlík. Yes, sir. Přeťah, sežere nás, konec. Jsem získal epický přední očarování, velká šance aktivace věru, která poskytne posílání síly a částečné uzdravení. Částečné uzdravení, jakmile Kratos ozdraví, klesne na kritickou úroveň. Ukaž. Já mám dokonce dvě nový nějaký, jo? Co tam vůbec mám? To je ten, že se půjde dopustit ochranou bariéru. První je, jo? Teda poslední kolo ho předjel a pak jezdec na druhém se roztočil. Skoro až do konce, ale musím jít závod. No víš to, tak gratulace. Velká šance takto zvíru, kterou poskytne rovnové pošenání. Velká šance takto zvíru, kterou poskytne posílení síly a část zdravně jak mle. 8-8, to je právě vůbec zle. Ono berou, které chceme poškození při úspěšném udržení útoku. Co tam je jinýho? Co je tady na těch hadrech třeba? No tady co mám. Během sporadické zřivosti bych mohl mít se tohle. Tam nahoru se nemohl nějak vylíst, ve? Jo, počkej, tam je co bylo. Aha, jo, to jsem tam mohl. Ale to bych... To musel udělat dřív, abych je zabil oba najednou. Tady se nevlíst nahoru? Ne. Tady nic nebylo, tady... Jo, tady bylo zničení toho. Jo. Proti dveři akorát tady, že nahoru? Nahoře asi vylezu tady těma dveřma, nejspíš prolezu. Ven. Tak koukám je nejspíš i ten vedlejší úkol. Běžně byste to vyleze důchodce. Ale Bůh Kratos nemůže. Musí tady zvednout 3,5 tunovou bránu, možná tu novou. A obejít to. Ale zdar ptáku.
Yes, sir. Another marker. Ještě hodně rychle? Tak je to bůh, no. Je to bůh psaní asi. Kam jdu teď? Teď jdu dál, stále dál. Teď jsem na vedlejší úkol, sbírám tu legendární zbroj, trpasličí. Oh, hello. Au, to je vole, kde jsem se naběh. Trošku malejší, ale tam zelený, který si pěkně vyhýluju. Už jsem dlouho nepoužíval tohle, pojď sem. Pojď dolů. To drháš. Má života vůbec von? Au, uskoč. Vytku. Teď jsem, aha. Dobrý, seberu na... Jak to? Já nemám ten. Já nemám krystal oživení. Jak to mám? Teď jsem ho kupoval. No, mi to nenabízel, teď jsem ho měl. What? Co za bordel? Já se na něj spolehl, že ho mám. No tak, to je dobrá podělávka. OK. Dobře. Skoč, tak nic. Že jsi na to naskočil. Sakra, nebo bude lepší. Ne?
vypadá, že to na ně útočí, funguje líp teda jako. Teď jsem to uskočil, prase. Jo, ráda, že tohle bylo učenější. Ne, jsem nechtěl dolů! Věď, blbečku, tam ještě nahoře jsem deposbíral. No tak dáme zrovna okolo. Tam sbíral ze mě ty věci. Ale taková to bylo lano. Tak se proběhnu ještě jednou, no. Sbírám právě části legendárních zbroje, no, tady. Kubíko, krát mi teďka udělal trošku faila. Vždyť za mě věci, vole, vedle lano, on se netka chytí, jo, jo, to jsem prostě chtěl, tady to no, jako. Tam přesně chtěl. Tada, asi to není tak daleko. Kosekr, tady na ty legendární mrchy je zatím silnější. Tady pokud mají jako, nemají odolnost nějakou proti ohni nebo mrazu. Ale tam byla se odolnej určitě v ohni. Yes, na to má nějaký vliv. Asi jo, počkám. It is a great mystery, even amongst the sons of Ivaldi. Mozart's behavior before his disappearance grew increasingly erratic. Why? The Devegrath Eater, the very armor you find yourself searching for. Though he found two, I'd wager his failure to find the third ingredient drove him to madness. To já nejsem, to je ten, to je voně dřevo. No to já nemůžu. Plus. Aha, sorry, musíš na symbolu. Joup, ještě potřebuji. Au! Aha, počkej, na ty potřebuji tady ty. Díčky. Jonia, tady. Když mejde, jenu snajt. Au, au. Uhni. Uhni. Uskoč z toho. Stávaj zítra. Ještě potřebuji jednu, mám vůbec sakru vrac. A poslední, třetí kámen, co mi někde chybí. Kolem sedmý, jsem přijet, no to ještě. No je to brzo, ale ještě to jde, ne? Takových půl pátý, že by bylo zabijáckých, ne? Možná dobrýho. Yeah.
Ty ses nasral a byl to k čemu. Mám to nic, to ten krystal. Ale tady se zdá, že budu potřebovat krystal. Abych si zapnul nejspíš nahoře lávku. Nejspíš ale určitě. Toto jdou kladivo, tohle je krutusová sekera. A takže úkole doprava. Potřebuji krystal. A tady budu nabíjet. To tak. Oh, hello. Sorry. Ty vole, to chtěl krás sebe, jak vyletí, jo. Děláš si ten prdel. Lakr zasranej. Au. Au. A tady se dělá tady to. Evidentně. Musí být otevřený, pak to něco dělá, ok. Já tady si nevím si radit tady s tím. Jo, to se dá odrazit, ok. Aha, to jsem nechtěl, momentala. Jenom bránit tady tyho útoky s štítem, jdou odrazit, ale... Jak si se blbě, já vždycky zapomenu, to je to robota, ne robota, golema nebo co to je. Takže ono zvučilo teda hodně 50%, okej. Špunk, bunk, beru. Děkuji. Můžeme jít dál? Nemůžu jít dál. Můžu jít dál, kam tohle by potřebovat? Tamhle, ok, ostihnu to. A to bude zase 10 sekund. Tři, dva. No, tak to nestíhám. Jak to? Vrátit se zpátky? Bylo to musím tady někam plesknout. No tady možná potřebuji ten krystal, abych to mohl odevřít. Dole. Ten možná bude až teprve tady ten krystal. Nevím, nevím za ní. Jdeme se. Pejsci. Máme ten krystal. Put. Tak získám. A on se tady vyplaví, ok. Tam se dostane kudy. Když se vrátím? Asi jo. Můžu spadnout dolů tady? Jo, tady můžu dolů. Ha. Oh.
Konkrétně tudy. Krystal ke mně. A dan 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 dan. Je to vyřešený. Jo, tady ta brána, kam se nemohl jít. Dnes teda odložím krystal, šlapni na něj. Otevři. Co? Co se? Dobrý, dobrý. Dobře? Jo. Jo, tady. Chvilku počkej, ne. To je takhle, ne, počkej, no. Pojď. Leviosa, Lingarium, Leviosa, jsi vzal z toho jezero potra, ne? A už to můžu stihnout, už tam není problém, krát jsem to užal. A já s tím pohodě, to už je lávka. Přenecháme. A... A doneseme. A špatný čudek. A jdu tam. Jednoduchý. Jako a třeba pozběrujem všechny ty kousky. Jo, počkej. Jo, tady je ten kousek, aha, poslední, jasně. Ještě vlastně musím dojít tu bránu. Pravda. Jo, tady ten. What's so special about it? There are many legends behind the Dvay Grath Eater. A suspicious amount of legends, which makes confirming anything about this particular armor difficult. But the one constant among them is the ability of the armor to offer ultimate protection. A useful attribute for an unpopular king, you see. Yet this plagued land is all that remains of him. This is... We're in! Yep, smell it. Here we go! Here we go. Prskom je pevnost. What did you expect? I don't know. Less ruin, I guess. Maybe the throne room's in better shape. Here, boy. Here, another boy. One. Another one. Arkan. Wow. That's a lot of arms. That's fair to say. Six, seven, eight? Could he shoot four bows at once? More of a swordsman. He did only have the two eyes. Looks like Thor could have down to size. It's what he does. Hmm, epický přemočarování 7 se vyšuje rychlost, jakou je získávám permafrost nebo větování. Nic moc teda. Zřejmě evidentně můžu jít do zbroje. Veď. Permafrost nebo obětování, to je co obětování. 10 runy, tak nic moc, ale dá to asi 10 krun. Kruna od toho dává 5 kombinování, jo. Jak se vysoukal nahoru a můžu jít zpátky domů.
Nemám to nic. Děkuji, potřebovat nebude. Do you hear that? No. What do you hear, boy? Crying. And screams. A large crowd of people. They're getting louder. They sound almost like... Bude bolet? Bude bolet, já to naštěstí nepočítalo. Oh, trošku může pichnout. Jo, zase prase, se mi rozstřelit. Skoč, tak nemůže, OK. That was a lot of hellwalkers. Hey, look at this. A blood trail. Lev zčepelí, nízká šance aktivace výrobky, která poskytuje. Nabídce? Vůbec mám runu. Poskytuje obnovu části zdraví při zbytečném zásahu. Není zlý, ale... Stát nic moc. There's a passage behind this throne. A secret passage? Well, wouldn't be a proper throne room without a secret passage. Momentík, hned jsem tu.
Jsem tu. To jsem mali trošku pivka jenom na chuť. Jo, počkej, protože to jde ruky myš, tyhle klávesnici. Pebno. The things you pulled from him. Those must be the three mythical ingredients Brock was talking about. I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life. How are Brock and Sindri supposed to be with? Tady je truhla. Whatever they are. Don't count the dwarves out, lad. They're right pricks, but they're resourceful. Vidíš zlatě, bude v tom nějaký hnusný brán. Tak, neklepej se. That doesn't even make sense. The legend. You want it sense, you shouldn't be talking to a severed head. Trnu pod náma až 4 nepřátelé. Jasně, vyšle nevysoký slouplavý, ukaž. Zajímavý, a tohle mě dělat co vůbec. Jo, tohleto, no to spíš. Čau, Kartex. Jak to jde, pane? Ale mohl jsem ho nastavit, pak dělal zatím, bych se ho vyzkoušel. To bylo zbraně, to byl... to bylo? Bo tady? Dobro? Ne, počkej, to bylo. Jo, ja, to je on. Tohle mám... Vyzvám na dvojku, mám na jedničku a můžeme vyzkoušet, ne? No, tak nejrychlejší, ok. Jak to jde, pane Karte, dneska žijeme ještě? Vypadá, že jo. Prej tam někdo je, no. Tak to rovno vyzkouším, ne? Jak tady to byl? Jo, tady ten to byl, jo. Tak jeden dole. A nemám rád, když mu druhý za sebou, dobrý. Uskoč, tak prej ne. Už mě zabil. Když jsme se dali navzájem, jo, to je dobrý, jo. Se zabil navzájem, ty jo. Dobrý, jo. Very dobrý, ok. Co bych chtěl do peska od rovnu a... Ok, no. Boom. Vy jste se konzultovali energie... Jsem se světlou, no, na výrobu prostě. A ještě něco? Na výrobu, na vylepšení talismanu, ok. No děkuji, ten začalo to pěkně, pak jsem tady to druhý tak podcenil, no, zase toho třetího podcenil stylem, že... Jsem se nechal malem zabít kompletně? No nechal jsem se zabít, no, kdybych neměl se skoupit novej... Jak se jmenuje, talisman zkříšení, nebo? No tam se hotový teďka už, veď? Cíl... Vrať se do dílny za Brokem a Sindrem. A to stačí, počkej, stačí do toho? Mapa.
No oni mají vlastně, oni mají tady tu dílnu a stačí se vrátit do toho hlavního, ne? Protože stejně už asi nic nepotřebuji dělat. Uvidíme. To já můžu kamkoliv, jo. A že už to, že já už tam budem černý, že můžu cestovat kam chci. Tak to je rychlejší, jo, tak to je rychlejší. Rokvadíle? Dobře, dobře. Asi určitě ne, asi ale určitě. No, no. Plný zdraví. You must stay on the path. I promise you. Hang on. Mimir, you called Brock and Sindri the Holger brothers? Aye. But they're dwarves, aren't they? Aye. And Holger are sprites of the forest. Aye. Beautiful, seductive sprites of the forest. So why would you call Brock and Sindri the Holger brothers? Oh, well, I now realize this would be a wholly inappropriate story for young and innocent ears. Whatever. You boys look right beaming. Teď možná mi dokážu vyrobit tu legendární zbroj, ne? How do you build a piece of armor out of something so... so... Nanya. Nanya? Nanya fucking business. Trade secret. We get our way. Oh. Tohle a Aru v oheň, jo? Uhuhu, vypadá zajímavě, víš? Já to vylepšil na max tady ty. OK, tak to je pak vyřešený. Můžu udělat tady ten na max třeba s ne? Je to ně. Jo, tak tenhle ten můžu. OK, dovednosti jde víc nemůžu. No ne, fun, co to tady to dělá? Je takhle, vyžadatelů vitalita. Už mám, jakoby už funguje. Jo, co? Přerušení během tohoto útoku. Aha, jo, to nic. Else we can do for you? Nah, just glad you guys worked it out. Ah, well, I could say the same to you. I guess I was getting a bit full of myself. Told him what he needed to hear. How's it sounds to me? Just the same. I'm sorry. Oh, it's Chipelli. No, yeah, I'm just trying to help you. Forgive me? Already have. Like you said, it all worked out. Já místo na hruď můžu nějakou, nemám pořád žádný tady ty legendární. Jste přibývají věci. A nemůže být dobře, jenom žádný ty. A za mnou tady, aha, hele, něco tady přibylo, co tady nebylo. To zaručování, no, tři pozice na očarování, to už bych nad tím přemýšlel. Cíl obrana.
lepší. Tam chybí vitalita. Ale třeba tady sice síla není. Takže pouze 12, ale tady runy, obrana, obnovení. Co se vůbec dělá? Střední šance aktivace, co má? Pomalý gen ruchnou barénu, která se hrnou toky takhle. Šance aktivace, která poskytne ochranou barénu při použití runového útoku, která ochraně před útoky nepřátel. 10% zvyšuje rychlost, s jakou je získávána zuřivost. Spadl jsem na zápěstí, tam mám horší věci, ne? Zřivo zvyšuje poškození veškerého způsobeného hledového poškození. Není špatný vůbec, asi vyrobím. Zamení síla. No, všechno jde do mínusu, no. Ale to není to lepší, se síla tam chybí, no. A tak síla kolik? 18, zase není takových, tak hodně. Zatím vylepším tuhle stu. Mám jinak tu šestku. Ne? Vyrobím. Já si vyrobím tady zatím, čekaj, na hruď můžu. Vyrobím na ty zápěstí, zkusím, ne? Zuřivost. Tady to zkusím vyrobit. Mám taky tři sloty, ano. Že to do toho počítá i ty, ale i ty dole ty... Že to do toho počítá těch statů i ty... Jemu nepočítá. Ne. Že do toho pravýho to počítá. Máš problém si zase někde zahrát nějaký... ACčka? Assassin's Creed, nemám v plánu hrát ještě toho, no já mám ten, jak se jmenuje ten předchozí díl, Origins, ten mám taky v plánu hrát, ale ten budu hrát až někdy. Později, no. Já mám v plánu hrát určitě, já mám. Jo. No zatím vyrobím teda, ten pas byl... Takový ten nej... 100% vyrobím na pas. Jenom který. Vydává sílu. To bude zvyšovat rychlost, jakou zvyšuje poškození veškerého smrlodového poškození. To není špatný. Když sekeře. Nakonec moc. To dá sílu, runy. Tohle, ale... Posává sílu... Runy větší, obrana větší, vytvá tam není a ten 9. Štěstí větší, obnovení. Tak já dám tady... Co dám? Dám tohle vyrobit. Zatím to přehážu, než budu dělat další. Já jsem měl co, jo, tenhle ten. Co přidá všechno a... A to je vykladaný erb hrozby.
co tady mám vůbec? Nulodové poškození. Berem. Jo, počkej, takhle. Další si to dáme. Nulodové poškození. Jak mohu dát? Tohle, znak živlu. Elfamafro, z velká šance, jak to si vyhodit, poskytne runové požehnání. S jakou získám permafro se co? Dobrý. Velká šance aktuací video, která poskytne runové požádání, jak moje krato zdraví klesne na kritickou úroveň. Já jsem říkal, že tam dám něco jiného, veď? Tohle jsem tam měl. Velká šance aktuací video, která poskytne ochranou bariéru, chránit před poškozením při úspěšném držení útoku. A nechám to, co tam, nechám tohle. Ne, to je nějaký první, co já zapnul, co je permafrost vůbec, říkám v tom. Jo, to je ten větší útok s tím, ne? Se sekerou, podle mě. A nechám být pod ním. To bych mohl vylepšit. Na pas, nemůžu vylepšit. OK, vyřešení. Tak robím. Ne, na pas ne, v zápěstí to byly. Tam mám, ne. Počkej, tam něco měl přece? Modrý. Jo? Jo, jasné, rukavice to jsou. Pěstí. Jo. Spalující mám sice odolnost tady proti těm nesmyslům, ale... A já mám zvyšel posledním spalujícím poškozením, jo. Sílu to sice nemá, štěstí to má. Zrovna požádání, jakmile to zrekl jsem se nám může být. A tohle co? Síla obrana... Špatný, že už je prostě nevyšlo způsobem spalující poškození. Ona má tady sílu obranu, 7-3. No, není to nezlý. Pintu, rovnou zvuči všem ovněným. Ledového spalujícího. A co můžu vylepšit teďka? Tohle mám, OK. Vylepšit nebo si mám vyrobit na tu ruč? Pojď otázka. Toť otázka.
Jo, dám, protože tady mám, mám na to tři, já udělám tenhle stran, si udělám. Tady je šance výhody, která poslední barinu. Požíru novou tu, která ochrání před tuto k nepřátelům. Rem. Tam jsou tři sloty na runy. Jdem zpět. You take care now. No ještě, no tak. Tady z toho vyhážu duše, aha, počkej, duše, pasivní. Duše, pasivní, a ještě jsem už Raiden. Tak sprintu odlučí všem jiným stavu, včetně ledovat, to je docela špatný, a dám tady sílu obranu. Stavu, ale to je vlastně to, co tam má, to prdím, to nám tohle stav. Cíl obranu, no již jako, tam se jenom zvíče poškození hod sekirou, 6%. Už se tolik neházím, velká šance aktivací vykapsu. Čili spíš mám dražení útoku, to není špatný vůbec, jako tady to no. Čím níž, tím je to mě bude horší, ne? Chci obranu tam asi plesknout, pojď. Můžu vylepšit, nebo nemůžu vylepšit? Teďka to brnění, níž, tak to pak prodám. Výstor na hruď? Nemůžu samozřejmě. Ale v pořádku, tady prodám. Nejdřív koupím. Kamen v příšení. Děkuji. Teď prodám ty věci. Počkej, prodat. What? Já nemůžu prodat. Já nemůžu prodat ty věci. Výstroj, ty co teďka nepoužívám. Proč? Haló? Slavíš jsou na hru, bych rád prodal? Nemůžu. Proč nemůžu? Haló? Pro? Funguje? Je to nenabídne, jo? Ty to šlo celou dobu prodávat? Očarování? Kam je příšení zdroje? Ha! Nejde? Ha! Ha! Ale variantně ne? Hm. Tak nic, ne? A no jo, jiná hru, která jedná, to je hezčí tady ten. No jo, kolik je? 3/4 na 11. A za úkol nějaký vedlejší tady? Ne, odemkni, odemkni. Jo, zde Valkýry. To co je předtím nasekala pěkně ta jedna. No, nenašel žádný poklad tady. No tohle jsem hledal, ale se nemohu najít. Tu hlavu jsem nikdy neviděl, tady tu hlavu, ale vůbec někdo to teďka byla, to ani ne zpočátku. Chtěl jsem hledat ty poklady, no. Nechtěl. Co zavím mu? Naše najít Týrovi téměr dveře. Naše poslední šance, jak se dostat do Jotunheimu, spočívá v tom, že musíme se dodat Týrovu skrytou stopu. A to je kde? Ten hnedka vedle.
Jdeme v KC, teda to bude full, jo, nevidíš ten. Tears rune. This is it. We're inside. But what is this place? Your guess is as good as mine, little brother. Pravda, sorry. Tree. We're underneath the realm travel room. But why is the floor on the ceiling? Those realm doors seem to mirror the ones above. Ne, jak ty Briti jsou dobrý tady ty jako. Ty vole, jak rozčíka tady. No a pak dám asi s klukama. Betrálek farmě. Jestli budu hrát ještě, pak napíšou. Nesvítí. Up there. Tyr used the same magic to protect the black rune. The clue we seek may be inside. No to, ta byla zábavná, hele. Když jsem hrál předtím, byla lepší určitě, protože byla pohyblivější. Taky jako prostřelší tygři na ten, ale... Je furt podobná, jako taková přibyly hodně vozidelky těch rychlejch, co mají dobrý kanony s APčkou volicí, no. Kofrantici a tak, no. Jak se furt dá použít? Chce mi rád teďka, byla jako použitelná. Můžeme mít, aha. Evidentně. Tak evidentně ne. Hey, come look at this. Kde seš? Jo tady jsou dveře, aha. To jsem přišel, ne? One inner sanctum within another. A já přišel. Looks like a more giant. Whatever Tyr did for them must have been big. Moment, tam ještě nechoď, tady mi něco mohlo být zajímavýho. No, to je opět zase má cesta, co jsem. Jap, jdu do koladu. Tu ani nic nevidím. Jo, je to, a? Jo tady. Wow, who are they? For your name. That's right. And look, we're on the other side of the door. The upside down door. What are you thinking? Stand back. Okay. It's moving. What's moving? Everything. Extraordinary.
The whole room is built on some kind of axle. There's chains on both sides. Without those... We can flip the temple. All right. Do you... What now? No, dobře, to zase, že drží. I don't think they're attacking. Boy, on the statues. I see them. It says boy. Ominous. Go on, read. Before the first, after the last. Nothing between, no shadow cast. Alpha. Are you quite sure flipping the temple is the only way to reach them, whatever it is? You said there would be a path. The temple can be flipped. Therefore, we flip the temple. The logic is unassailable. Yes. Not sure what happens when we recklessly upend a room that's rooted to eight other realms. I'm curious, of course, but it's a leap to imagine it gets us to Jotunheim. I don't mind a leap. Well, who knows? Perhaps you and Tyr are the same kind of mad. Atreus, to me! I'm coming! Look here, another. It says his name is Bergelmir. I think Mother said he was the king of the giants? Aye, that he was. And quite a bit more. Looks like he had a lot of kids. That, little brother, is what we call an understatement. He's dead, but nobody killed him. Do giants die from old age? They may, though it's rare among the legends. An army of statues. I don't think they're the kind that come to life, if that's what you're worried about. Tyr often said that in the world of PC envisioned, the only soldiers he'd need would be statues. Bless his heart, but the bugger did take himself rather seriously. Again with the death traps. No! Co jsem zapomněl, že to... Tady to nepadá, veď? Jo? Dobrý. Já se hoří bedno, nechci brát ten. Zobrazuje nabídce. Ty jsi si vyrobil do prdele. A on není dobrý, on není dobrý, je to dobrý. Jaký šitový předmět, jo. Sedí v slotem, jo. Vůbec. No babi, už to... Co o tom blíží finále? Finále jsou už ještě úplně ne. Ale jsem tak za půlkou bych řekl někde, no. Tam si pak říct dělám vedlejší úkol, už tam jsou nějaký. Já za chvilku půjdu s klukama asi na better, ale jestli to nějaký bude ještě, no až dojedou. Mám pár dokonce. Tak tím se ještě dokonce, no. Uvidíme, jestli bude další server. Něco tady potřebuji, tady něco, ne? Někde. To nevýjíždě nahoru nějak moc, veď? I'd have thought, brother. Why don't you let the lad carry you for a while? And let you miss this. No. You're enjoying this, aren't you?
Proč to nevyjdeš nahoru? Odkud jsem přišel? Ono paschou tam? Já už jsem mrtvý. No nic. No nic, tak to tady dneska pro dnešek ukončím, pokračujeme se příště, díky za sledování a zase u dalšího dílu, čau čau.